Pes je zase jednou na pětce, což znamená, že opět nemůžu fotit. A proto mi pro dnešní video nezbývá nic jiného, než udělat zase nějaký autoportrét. Jako inspiraci jsem si dneska vybrala tenhle ten obraz od Artura Duncana, který vznikl na konci 19. století a zaujal mě tím, že vlastně obsahuje tři věci, které mám hrozně moc ráda. Jsou tam květiny, jsou tam knížky a je tam historické oblečení. Dalším důvodem, proč jsem se pro něj rozhodla, tak si myslím, že bude velice snadné ho napodobit pomocí věcí, které tady už mám. Byla jsem v květinářství a koupila jsem tyhle květiny, které použiju jako součást dekorace. Pak tady mám už nějakou dobu koupenou takovouhle trošku viktoriánsky vypadající košili, tak do ní se obléknu a potom mám taky už z dřívějška nakoupené nějaké starší knížky z antikvariátu, které si myslím, že se do toho setu budou skvěle hodit. Takže se do toho pojďme pustit. Jestli vám něco můžu doporučit, tak nikdy nefoťte zmačkaným oblečením, protože na fotkách to vypadá blbě a pak trvá asi tak 150 hodin, než to vyretušujete ve Photoshopu. Mnohem rychlejší je to přežehlit. Ukázalo se, že jsem zase jednou vyhazovala víc věcí, než bylo třeba a při stěhování jsem si vyhodila to béžový pozadí, že už s ním určitě nikdy nic fotit nebudu, ale mám tady šedivý, takže to použijeme místo toho, aspoň to nebude celý tak béžový, což se mi vlastně líbí víc. A můžu použít tady to svoje ručně dělané pozadí, který používám na focení zátiší, tak ho využijeme i na to focení obrazu. Takže všichni na focení jsou evidentně připravený. Já jsem zhistorizovaná, nadala jsem si čočky, učesala jsem si takový rychlý drdol s pěšinkou uprostřed, podobně jako má ta žena na obraze a půjdeme se do toho pustit. Ještě co jsem zapomněla říct, tak budu fotit na svůj Canon EOS 6D s pevnou 50. Světelnost si myslím, že nastavím kolem 4-4,5, abych měla ostrou sebe i květiny před sebou. Budu používat denní světlo. Já si myslím, že mám dofoceno. Nakonec jsem se rozhodla pro trochu jinou pózu, než je na tom obraze. Tam vlastně ta dívka měla ruce dané takhle jakože pod bradou, ale mně osobně to přišlo takový moc statický a přece jenom u toho focení jsem zvykla na trochu jiné pózování rukou. Pokud jste neviděli video o tom, jak pózovat ruce, určitě se na něj koukněte. Co vím už teďko, takže tady tu vázu, kterou jsem použila, já jsem kvůli tomu nechtěla kupovat nějakou novou, tak ji potom budu muset ve Photoshopu trošku stmavit a asi i stlumit tu béžovost, aby to hezky ladilo do toho celkového setu a neodvádělo to pozornost od modelky. Thank you.
A to je ode mě pro dnešek všechno. Dejte mi vědět, jak se vám fotka líbila, co byste na ní třeba upravili, změnili. Pokud by vás ohledně focení cokoliv zajímalo, napište mi dolů do komentářů, na všechno vám moc ráda odpovím. Pokud byste tenhle ten kanál chtěli nějak podpořit, můžete se podívat na můj Patreon. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, přidejte si mě k odběrům a víc mojí práce můžete sledovat na Instagramu nebo na Facebooku. Já vám moc děkuji za sledování a mějte se krásně.